Vítek, HPP, já mám faktickou poznámku. Já, když se podívám tady na rozložení sil, tak vidím, že prostě, aby byl nějaký bod přijat, tak jsou potřeba i hlasy HPP. Tak se ptám těch ostatních, zda skutečně mi nezáleží na občany jižního města, když hlasují o tom. To není technická otázka. Já dám návrh na hlasování znovu po jednotlivých bodech na závěr. Já jenom upozorňuji, já jenom to uvádím, aby, proč dávám toto hlasování. Aby si všichni uvědomili, že potom můžeme to zastupitelstvo jinak zrušit okamžitě, protože HPP nebude hlasovat pro návrh tady. To znamená, jediná možnost, jak projít a jak udělat pro občany něco, najít aspoň to minimum, co je pozitivní, a doplnit to o věci, které jsou průchodné pro občany jižního města, je to projít bod po bodu těch 40 bodů, takže jich je 40, je, znamená, že je to velký prostě objem, ale ten zájem občanů jižního města je daleko významnější, než ta náročnost, že tady budeme několik hodin a budeme to procházet. To jsme si měli rozmyslet, ty, co jsou zastupitelé, když kandidovali. Kandidovali jsme proto, abychom zastupovali občany. Jsou tady občané, který zajímá konkrétní lokalita. To znamená, to není něco, to znamená, procházení po bodu znamená projít zájem konkrétního občana v dané lokalitě a myslím si, že má právo ten občan z daného místa slyšet, jaký je názor je politických reprezentantů na tu konkrétní lokalitu. Proto prosím znovu o hlasování bod po bodu, tak jak řekl pan Kulhánek, to znamená, vyjdeme z toho návrhu, který udělala rada, s doplněním HPP, projdeme to, podívejme se, co je a není politicky napříč spektrem přítomných. 2 minuty, prosím vás, dobře. Hlasujeme tedy znovu o návrhu, který přednesl pan Kulhánek, tedy hlasovat bod po bodu. Podle návrhu rady, jak je s doplněním HPP, děkuji. Dobře, hlasujeme teď. Pro 12, 29, 23 nehlasovalo, prosím dále, technická je paní Řábková. Já mám jenom takovou drobnost, kterou už říkám stejně pozdě, jak byl tady návrh na zařazení hlasování o závěrečném účtu, já jsem naprosto onem hlasovala proti, pokud by znovu padl tento návrh, tak budu hlasovat pro. Dobře, děkuji. Pan Kos.